Ahoj, já jsem Petr a opět tady pro vás mám dvě SUVčka, tentokrát menší, ale o to zajímavější. To rovnou říkám na začátek. Konkrétně myslím třeba Renaulta. Já úplně nejsem fanoušek Renaultu a taky jsem s nima toho moc nenajezdil, ale tady, jak se říká lidově, čuju překvapení. Tak jdeme na dvě zánovní auta neprémiových značek. Úspěchem X6 v kategorii SUV kupé se nenechali inspirovat jenom prémiový německý značky, ale se svojí variantou a variací vlastně třeba přišel i Renault právě s Arkanou. Auto, který je podle mě velice atraktivní zvenčí a překvapivý zevnitř. No a s jakým bestsellerem takovýhle auto porovnat, než se Škodovkou, logicky s Karokem, který je tomu jakoby nejblíž, nejpodobnější. No a aby jsme u Škodovky zachovali sportovního ducha, máme ji ve verzi Sportline. Renault Arkana z roku 2023 je se silnější benzínovou 1.3 TCE, je to mild hybrid. Auto má docela solidní zátah, je v kombinaci se 7-stupňovým automatem, díky tomu má i relativně nízkou spotřebu, no a je ve výbavě, střední výbavě Techno. Má na je to něco přes 9000 km a dá se koupit za 660 000 Kč. Škoda Karoq je taky z roku 2023 s vynikající benzínovou 1.5 TSI o výkonu 110 kW, teda v kombinaci se 6-stupňovým manuálem, takže spotřeba taky nízká. Je ve výbavě Sportline Plus, to znamená, že má právě tu výbavu velice podobnou jako Renault Arkana. Má na je to o něco víc, 20 000 km, dá se pořídit za 720 000 Kč, to znamená, že je o něco dražší, ale kdybyste se třeba spokojili s výbavou Style, tak se dostanete na podobné peníze právě jako Renault Arkana. Škoda Karoq se vyrábí od roku 2017, kdy úspěšně navázala na Yetiho, který už jsme tady společně taky projížděli a srovnávali ho spolu s Dustrem, tak se mrkněte. Jinak Karoq se vyráběl v Kvasinách společně se svým sourozencem Seatem Ateca. A protože Škodovka nestíhala uspokojit poptávku, že tohle auto je prostě populární, tak se začal Karoq vyrábět i v Mladé Boleslavi a dokonce v německém Osnabrücku. No, takže to byla vlastně první Škodovka Karoq, který se vyráběl v Německu. Arkana se objevila v roce 2019. Tohleto auto bylo určené pouze pro Rusko na podvozku Dacia Duster. Ovšem v roce 2020 už se objevil i v Evropě tenhle ten Renault, ovšem na technicky přepracované platformě společný s Nissanem Juke a Capturem. Jo? Sice to auto tím pádem nemůže být čtyřkolka, ale zase na druhou stranu to může být hybrid. Tahle ta evropská verze dostala v roce 2023 facelift. Zajímavostí tohle auta je, že třeba nemůže mít dvouzónovou automatickou klimatizaci. Proč? No protože je to sourozenec prostě menších Renaultů Clio a Captur a díky tomu právě má jenom jednozónovou klimatizaci a taky třeba užší interiér. Karoq je ve zmiňovaný výbavě Sportline Plus, to znamená zvenčí. Matrix Full LED světlomety, taky parkovací senzory vepředu i vzadu, dokonce i s couvací kamerou. Pak zmíním krásnou šedou metalízu Grafit, no a taky pěkný kola Sunset. Renault Arkana je ve výbavě Techno, takže má Full LED světlomety, taky parádní červenou metalízu Flame a krásný 18 kola. Který auto z těchto dvou se vám víc líbí? Mně osobně baví hodně Renault Arkana, možná je to tím, že ten design Škodovek je pro mě tuctovější, okoukanější, protože jich jezdí přece jenom v porovnání s tím Renaultem daleko víc na silnicích. Tak možná je to z toho důvodu. Každopádně Renault na mě působí prémiověji, než ve skutečnosti je. Možná je to těma designovými prvkama, možná je to těma chromama, ale bezpečně mě zpátky na zem hodí jedna věc, kterou vám teď ukážu. Poslouchejte. Plech. Neplech. A teď k rozměru. Karoq měří na délku 4,38 metrů, na výšku 1,61 metru, rozvor nápravčiní 2,62 metru a váží 1400 kg. Arkana měří na délku 4,57 metrů, na výšku je o něco nižší, 1,57 metrů, ale rozvor ten má o 10 cm delší, 2,72 metrů dokonce. No a váha pouze o 22 kg těžší, to znamená 1422 kg.
A jak šel s Karokem čas, no v roce 2018 se objevil Sportline a taky Scout, v roce 2019 zmizelo z víka kufru logo, v roce 2020 proběhla inovace infotainmentu, no a v roce 2022 taky došlo k úpravám vzhledu a pozor, zmizely klasický budíky a nahradili tady ten virtuál kokpit, který může být buď menší nebo větší. Jo a taky v roce 2022 skončil Scout, no a co se týká stupňů výbavy, Active, Active Plus, Ambition, Ambition Plus, Style, Style Plus, Scout, Sportline nebo Sportline Plus. No a v roce 2024 se struktura těch výbav změnila. Co se týká druhů výbavy, tak je to u Arkany celkem jednoduchý. Ta základní výbava se jmenuje Zen, později byla přejmenovaná na Equilibre, ta prostřední výbava Intense byla později přejmenovaná na Techno, což je tenhle ten. No a ta nejvyšší se jmenuje RS Line. Hybrid má pro změnu místo ní nejvyšší označenou E-Tech Engineered. Nabídka motorů u Arkany je celkem jednoduchá. Mild Hybrid a Full Hybrid, to znamená jenom benzínový motory. Mild Hybrid to je 1.3 TCE, buď o výkonu 103 nebo 116 kW. Nemusíte z něj mít strach, protože to prakticky od benzínového běžného motoru nepoznáte. Jsou to 12-voltový mild hybridy spojený se 7-stupňovým automatem a pouze s pohonem předních kol. No a ten full hybrid, no to je taky specialita. 1.6 E-Tech, dokonce bez přímého vstřikování o výkonu 69 kW a k tomu elektromotor 36 kW, to znamená dohromady 105 kW. A zase automat a předokolka. Mimochodem na vývoji tohohle motoru, tý 1.3, se podílel i Mercedes, který tenhle ten motor montuje i do svých menších modelů. Nabídka motorů u Karoku je daleko širší, ostatně to můžete vidět i v tabulce. Kdybych si vybíral benzínový motor, tak určitě tuhle tu 1.5 TSI, to znamená EA211, o výkonu 110 kW, protože to bohatě stačí, ten motor opravdu krásně jede. Já jsem si ho vyzkoušel i v ostatních autech, třeba u 4 oktávky nebo u 8 Golfu, fakt jako skvělý motor, spotřeba 5,7, 6,5 na dálnici. Akorát bych teda asi hledal auto vyrobený, řekněme do června 2023, abych ještě stihl 4. A kdybych vybíral naftový motor, tak bych vynechal 1.6 osobně, ale šáhl bych si právě po 2 litru nejsilnější variantě 140 kW, opět notoricky známý motor s dostatečným výkonem na takový auto. Karoku je v Ačkách na výběr přes 120, s cenovkami už od 340 tisíc a SUVček celkem skoro 3 tisíce. Tradičně vyzkoušíme prostor na zadních sedadlech a vůbec jak se do takových aut nastupuje, jako vždy takhle, hele, tak. Ano, chce to lehce sklonit a pak je tady teda jen tak pro mě místa na hlavu. 180 cm výška člověk už by se tady zapřel o strop. Jako na kolena je tady místa dost. Sedačky jsou lehce měkčí po francouzsku, ale co mi spíš vadí, jsou ty výlisky v podlaze, který pak drží kolejnice na přední sedačku, který mě vlastně tady zavazí v tom, abych si udělal jako lepší pohodlí vlastně na chodidla. To je jediný mínus. Jinak jsou tady vstupy na USBčko, výdechy, ventilace, kapsa, velká kapsa ve dveřích, reprák, jo, to je takový standard, to je v pohodě. Tak, vyzkoušíme, jak je to u Karoku. No. Do Karoku se oproti Arkaně nastupuje poznání líp. Šlápete vlastně, dá se říct, níž a toho prostoru právě na ty chodidla je tady taky výrazně víc, stejně tak jako místa na kolena. V obou případech jsem si nastavil sedačku spolujezdce podle sebe, abych se cítil dobře jak vepředu, tak vzadu. Jo? A to ani nemluvím o tom, kolik tady má místa nad hlavou, jo? Protože tady to samozřejmě tohle auto nemá svažující se střechu SUV coupé, takže toho prostoru je tady daleko víc. Na šířku je to řekněme stejný, ta měkost, pohodlnost sedaček je taky velice podobná, výdechy, ventilace, tady jsou 12-voltová zásuvka, kapsy ve dveřích velký taky, ale co se týká jako pohodlí při jízdě, vůbec toho udělat si to tady prostě hezčí, tak je tady jasný vítěz, Škoda Karok. U těchto aut si taky jednoduše porovnáme velikost kufrů. Člověk by řekl, že když je Arkana větší, takže bude mít větší kufr a zase ne. Je to jako u těch zadních sedaček. Ale je to teda jenom offouse. Každopádně 513 litrů základu. Zadní sedačky nelze sklopit tady z kufru. Taky nemají průvlak na lyže, ale zase má vyšší nakládací hranu. To je ještě mínus. Ale zase má teda dvojitou podlahu, to znamená, ten kufr je opravdu skladnej. Jo, a ještě jsou tady takhle v bocích kapsy, což je dobrý. Je tady teda otvírání jenom klasicky mechanicky, ne elektricky.
Když přejdu ke Karoku, tak 521 litrů v základu, sedačky lze sklápět odsud, ano. Taky můžete mít mimochodem Karok s zadníma sedačkama Varioflex, to znamená, že jsou samostatně posuvný a ještě mají nastavitelný sklon opěradla. Takový auto bych třeba hledal já. Oproti Arkaně tohle auto nemá ani rezervu, která sice tady není plnohodnotná, ale prostě rezerva tam je. Tady rezerva není, ale zase na druhou stranu jsou tady prvky Simply Clever, který všichni znáte dobře. To znamená, že jsou tady různý odkládací prostory, různý přihrádky, které se dají vyndát, skládat, jsou tady věšáky, že jo, háčky a tak dál. Drobnosti, které zpříjemňují prostě ten život. Takže za mě opět Offroad tady vítěz. Stejně jako Arkana má i tenhle ten Karok mechanický zavírání pátých dveří, což je lepší, kdybyste si hledali Karoka tak s tímhle systémem, protože ty drahý 10 000 elektrický písnice občas pozlobí. No a na co si dávat vůbec u Arkany pozor? No, 1.3, tenhle ten motor je fakt spolehlivý, vychytaný, bez závad, bez problémů, živej, pěkně jede, možná ho trošku limituje tahle ta převodovka EDC. U té se zastavím, určitě zkraťte výměnu oleje v této převodovce na 60 000 km, mechatron a spojky, ty vydrží díl jak 120 000, to je v pohodě. Je pravda, že tahle ta převodovka neměla dobrou pověst, hlavně v Meganu, ale to přece jenom bylo u starší varianty. Tohle to už je varianta, která prošla, řekněme, nějakým vývojem. Takže do Arkany už se montuje spolehlivá verze. Dobrý. Jinak teda E-Tech Hybrid je bez možnosti externího nabíjení akumulátoru, který má výkon 1,2 kW. To znamená, že to není plug-in hybrid a funguje v podstatě jako třeba Toyota. Jo, to znamená, že ten elektromotor pomáhá hlavně při rozjezdech a třeba při jízdě ve městě se snaží jezdit to auto čistě jenom na elektřinu, ale opravdu jsou to jenom jednotky kilometrů, jo, není to žádný zázrak. Logicky, když to není plug-in hybrid, tak se dobíjí rekuperací za jízdy. Spolupracuje se super chytrou převodovkou, ono to všechno zní strašně složitě, ale přitom je to velmi jednoduchý a spolehlivý, stejně jako u Toyoty. Takže tohle systému a vůbec E-Tech hybridu se nemusíte prostě bát. Arkany už se netýkají takový ty drobný prohřešky v dílenském zpracování, nebo třeba ve slícování karosérie, jak znáte třeba u Clia nebo u Meganu. Tohle auto se totiž vyrábí v Jižní Koreji, tam jsou pečliví. Co říct k motorům v Karoku? No tak úplně jednoduše. To litrový TSIčko se může na tenhle ten auták zdát slabý, ale ono má krátký převody, takže ten motor je díky tomu docela pružný a svižný. Já bych ho teda osobně bral v automatu, abych tolik nemusel kvedlat. Taky má dvoumotový setrvačník, to znamená, ten chod toho motoru je výrazně klidnější než třeba ve Fabii. Akorát ten motor dělá málo odpadního tepla, to znamená, hůř to auto díky tomu motoru topí. Jo, to je taková jediná slabůstka. 1.5 TSIčko, mnou prověřený motor i v jiných autech, fakt s ním to auto jede skvěle, konkrétně Karok taky fantasticky. Jede to za málo, je to pružný motor, zase radši bych ho bral v automatu, ale i s tím manuálem je skvělej. No a jediný, co se mohlo stát u těch starších modelů, že občas ten motor cukal a tam stačí přehrát software. 2-litrový TSIčko, to bych bral pouze na delší ježdění, pokud byste jezdili třeba jako teď ve městě, tak ten motor bude hrozně žrát. Jinak jak 1.6, tak 2-litrový TDIčka můžou trpět, nebo může se u nich stát, že poteče vodní pumpa. Ty 2-litrový TDIčka od roku 2020 už na tohle to netrpí, ty už mají ty vodní pumpy v pořádku, jinak rozvody klasika dělají se ve 210, rovnou i s tou vodní pumpou. Teď u Karoku probereme předokolky a převodovky. Takže předokolky mají jednoduchou vlečenou zadní nápravu, pokud je to čtyřkolka, tak mají víceprvkovou zadní nápravu. A teď ty převodovky, ty jsou u Karoku poskládaný takhle. DQ200 se suchýma spojkama je u litrovýho TSIčka, 1.5 TSIčka, 1.6 TDI a taky u 2-litrovýho TDIčka od roku 2022. A DQ381 s mokrýma spojkama, tak ta je u 2-litrovýho TDIčka do roku 2022 a pak taky u 2-litrových TDIček, který mají pohon všech kol, všech čtyřkol, tak stejně tak i u 1.5 TSI s pohonem všech čtyřkol.
Karoky můžou mít taky různou dílku záruky od dvouletý až po prodloužený pětiletý, proto když budete konkrétní auto vybírat, mrkněte se, jak na tom je a jestli třeba právě jezdilo na pravidelný servis, aby ta záruka ještě pořád platila. Pokud si budete vybírat Karok, dobře se podívejte, jestli se mu nemlží tady ty fantastický, opravdu vynikající světlomety. Takhle, kdyby se mlžily trošku, tak to nevadí. Ale pokud se v nich objeví kapky, tak je to špatně, protože to světlo bylo něčím poškozený. Jo, a Škodovka vám to na záruku nevymění, protože prostě tam se ta voda nějakým způsobem musela dostat a tím pádem to světlo dostalo někde ránu. Takže bacha na to. Pokud si vyberete zánovní Karok s panoramatickou střechou, což tady není, tak si před každou zimou nechte pěkně namazat těsnící gumy, aby vám nevrzaly a hlavně si nechte pravidelně čistit odtokové kanálky, aby se vám neucpaly a aby vám právě přes tu střechu nezatíkalo do auta. Jsem měl starý Porsche Cayenne a tam pršelo jak na Niagarských vodopádech. V Ačkách ke každému autu na webovkách můžete zdarma získat základní nezávislé prověření od společnosti CEBIA a kompletní kontrolu pak s 50% slevou. A nově, dokonce do 60 dní od nákupu, máte možnost bez udání důvodu vyměnit zakoupený auto za jiný. Protože tyhle auta nejsou prémiovky, tak nemají ani extrémní ceny brzd. Ty brzdy jsou si cenově právě velice podobný. Přední kotouč na Karoka stojí 1800, tady u Arkany 1600. Zadní kotouč stojí u Škodovky 1200, tady 1400, jo, je to furt takový podobný plus minus 200, stejně tak jako destičky. 1700, 1500, jo, prakticky stejný. Těžko byste poznali, v jakým vlastně autě sedíte, protože Škodovka má ty interiéry, ty palubní desky velice podobný, ale jsou moc pěkný, vlastně úplně jednoduchý a přitom moc hezký a skvěle funkční, všechno na svém místě. Tady ta Škodovka Karok ve verzi Sportline Plus má virtuální kokpit, má vyhřívaný volant, vyhřívaný sedačky, má taky adaptivní tempomat, jo, všechny takové prvky, které navazují ten pocit opravdu toho luxusu a vyšší třídy většího auta. Volant perfektní do ruky padnoucí. Můžu vám ukázat, že tohle auto má parkovací kameru krásnou. A tady schovaná přihrádka na mobilní telefon, který můžete bezdrátově dobíjet, což je taky bezvadná věc. Jo a co je taky dobrý, tlačítko na start-stop systém hned pěkně na očích. To se mi líbí. Jinak oproti Arkaně je tady uvnitř Karok tiší, ten hluk od toho motoru sem tolik neproniká, taky má lepší boční vedení těch sedaček, ty rozhodně líp podepřou a drží to tělo v zatáčkách. Když dáte předem 40% akontaci, což je u celkové ceny 660 000 264 000, zvolíte dobu trvání na 60 měsíců, tak měsíční splátka bude 8 326 korun. Interiér Renaultu Arkana je pro mě příjemným překvapením, je řekněme členitý, ale zase na druhou stranu, bohužel, nejenom ta barva těch plastů působí lacině, oni jsou přece jenom o něco lacinější právě než ve Škodě Karok, ale jinak je to moc pěkně vybavený auto, to se mi líbí. Virtuální kokpit je v podstatě tady taky jako u Karoku. Je tady moc pěkný displej, i ten infotainment je relativně rychlej a dívejte, co všechno si můžu jak pěkně jednoduše ovládat. Asistenční systémy, vypínat, zapínat úplně takhle jedním dotykem, což je fakt jako skvělý, to se mi líbí. Co je teda hrůzostrašný a jak z 90. je ovládání rádia tady tou bradavicí šílenou, jo, to je opravdu jediná vada za mě na kráse v tomhletom interiéru, ale jdeme dál. Líbí se mi ta klaviatura, díky který můžu ovládat právě tady třeba vyhřívání sedaček. Je tady parkovací asistent, což je taky skvělý, že jo, tohle auta. Dva vstupy na USB, 12V zásuvka, no a pěkně odkládací prostor na bezdrátový nabíjení mobilního telefonu, taky skvělá věc. Dva držáky na nápoje, velký kapsy, pěkný. Kdyby to bylo řekněme z kvalitnějších materiálů ještě o něco, tak opravdu těžko si myslím, že bych pak mohl tvrdit, že interiér Škodovek je kvalitnější. Co říci závěrem, pro mě jsou vítězem tohoto testu auta obě. Ano, umím si je představit u jednoho domu v jedné garáži pěkně vedle sebe, protože muž, já, živitel rodiny, bych jezdil určitě v Karoku.